Zdravím všechny tankisty u dalšího videjka ze hry World of Tanks a máme tady další díl deníčku velitele československého klanu 500 SMD překlanové kampani Manévry 2. 12. herní den je v tuto chvíli za námi a proto se v tomto díle, v tomto 12. díle této naší minisérie, společně podívám na to, jak ten 12. herní den vypadal v podání našeho klanu. Tedy co se našemu klanu povedlo, co se nepovedlo, jak byl úspěšný první tým, druhý tým, třetí tým prostě už je rozpuštěný, takže prostě jenom jak byl úspěšný první a druhý tým. No a samozřejmě taky, jestli pokračujeme v našem klanu experimentu, který jsme zahájili 11. den, tam se to tak jako spíše nepovedlo, než povedlo, bylo to prostě tak jako napůl, tak jestli v tomto experimentu pokračujeme, po případě jak se nám daří a kolik teda tanků bychom asi tak mohli získat. Přeci jenom všechno už by mělo být trošku jasnější, ne? Jsou před náma poslední dva herní dny, 13. a 14. den a je konec kampaně, je zase po manévrech. No, šíleně to uteklo, opravdu už stojíme skoro na konci kampaně, takže v tuhle chvíli už se opravdu rozhoduje o tom, kolik tanků získáme. No a náš klan stále nemá rozhodnuto, takže začneme tam, kde obvykle v této minisérii. To znamená, začneme u toho, kolik bitev se vyhrálo a kolik se prohrálo, takže jdeme na výsledky prvního týmu, tedy jdeme vlastně zase na klan, půjdeme přes opevnění a záznam bitev. Tak, tady si zase pozavíráme všechny tyhle ty dny a vidíme úplně přesně, že vlastně 12. herní den byl pro náš klan určitě lepší než ten 11. Tak víme, že už hrajou jenom dva týmy, první a druhý tým. Tam jsou hráči, vlastně, kteří bojují o ty tanky, to znamená v tuhle tu chvíli, a který mají šanci ty tanky získat. To znamená v tuhle tu chvíli je vlastně tady ta statistika o dost více vypovídající, než když tam do toho byl započítaný i třetí tým. Protože v tuhle chvíli víme, že první dva týmy odehrály dohromady 53 bitev a procento vítězství je za ten 12. den 69,81. Takže víme, že rozhodně tento den, tenhle ten 12. byl úspěšnější než ten 11. herní den, kdy jsme měli jenom 51 bitev, to znamená o dvě méně, a jenom 66,67%. Na druhou stranu to asi není o tolik úspěšnější, že ano, ale přeci jenom je to úspěšnější. Teď už jenom záleží, který výhry patří prvnímu týmu a který druhému týmu. Tak pojďme tady na první tým. Najdeme si první bitvu ten den a tu máme tady. Takže první tým začíná snad to možná skoro poprvé v téhle klanové kampani porážkou. Je to tak? Opravdu, je to tak. Takže město duchu, porážka. Pokračujeme. Město duchu, vítězství. Jo, proč si nedat tu stejnou mapu víckrát za sebou? A to se stává docela často v této klanové kampani mimochodem. No, prostě některé ty mapy se nám furt opakujou a vícekrát jako za sebou, že jedeme místo, aby se to opravdu střídalo pořádně. Pokračujeme ale. Richard je vítězství, Malinovka vítězství, Karelie vítězství, Karelie vítězství, zase jo, dvakrát Karelie, Prochorovka vítězství, Richard vítězství, Himmelsdorf vítězství, Doli vítězství, Útesy vítězství, Karelie vítězství, Perlová řeka vítězství, Doli porážka, Karelie porážka. No, co k tomu říct? Mám si stěžovat na to, že stále hrajeme Karelie z nějakého důvodu. Karelie fakt není zrovna dobrá mapa, protože tam se to hraje fakt hodně dlouho a vy potřebujete přijít do té klanové kampaně, pokud chcete co nejvíce bodů, mít co nejrychlejší bitvy. Karelie je zrovna mapa, kde se to nedá uhrát nějak rychle, jo? Nemůžete úplně rašovat nepřátelé, protože to skončí failem, a nemůžete kepovat, protože kepy na nesmyslném místě. Takže ta Karelie je taková všelijaká. Každopádně dvě prohry za sebou, to rozhodně nepotěší. Jedeme dál. Karelie vítězství. Jo, prostě Karelie není nikdy dost. Malinovka vítězství, Rečajr vítězství, Prochorovka porážka, bohužel stane se, pokračujeme, město duchů vítězství, zase město duchů, mapa, kterou hrajeme strašně často z nějakého důvodu. Poté Ensk porážka, konečně jsme dostali Ensk, poprvé a naposledy tenhle ten den, a zrovna to dopadlo porážkou, velmi nešťastný, mimochodem proti stejnému klanu, který nás už předtím jestli jednou porazil, ne, to je jenom jejich nějaká jiná divize, dobře, takže, jo, ale ty nás porazili, ta jejich jiná divize taky, no, prostě, smůla, smůla, tak dál, Majnovka vítězství, Perlová řeka porážka, Perlová řeka vítězství, Lakeville vítězství, město ruchu vítězství, znova město ruchu, Útesy porážka, to byla poslední bitva, zase proti tady tomu klanu, tentokrát je to opravdu ten stejný, už asi, nebo to je asi nějaká jejich jiná divize, já fakt nevím, ale prostě je to velice silný klan, takže to je opravdu silný soupeř, který nás bohužel po každý porazil, velmi nešťastný, když jako párkrát jsme měli nakročeno velice pěkně k tomu, aby to vyhrálo. Každopádně, tohle to tedy znamená, že hlavní tým odehrál dohromady 27 bitev a výsledky jsou takový, že 20 výher, 7 porážek.
tak je to lepší než ten den předtím, než ten 11. den. A to hlavní tým stále pokračoval v tom našem experimentu. I když trošičku jinak a k tomu se teprve dostaneme k těm pozicím. Každopádně tedy 20 výher, 7 porážek, druhý tým potom 17 výher, 9 porážek. Já si myslím, že jak první tým, který svedl skvěle, tak i druhý tým odvedl velice, velice dobrou práci. Opravdu krásný, to je strašně moc výher na ten poměr těch porážek, takže skvělý výkony. To znamená, přiblížili jsme se trošku blíže k tomu, abychom dostali opravdu co nejvíce hráčů z našeho klanu na ty tanky, abychom získali co nejvíce tanků do našeho klanu nových, ale jestli to bude stačit, no, v tuhle chvíli stále ještě není nic jistýho. Můžu vám říct, že po odehrání poslední bitvy, ten 12. den, se další dva naši hráči dostali na tank a byli tam asi tak dvě minuty, pak zase spadli dolů. Byli doslova, jeden z těch hráčů byl doslova na pozici 10 001, druhý byl na pozici 10 002, ale měli stejně budu jako hráč na pozici 10 000 v tu chvíli, takže jo, v tu chvíli to stačilo. Dobře tedy, pojďme na ten přehled těch našich hráčů, protože to je důležitější než tyhle ty výhry pro hry, ačkoliv tohle to rozhodně je velice zajímavý, si myslím. Takže jdeme tedy na manévry a tam už to uvidíme přesně. Jo, opravdu jako, co se týče těch bitev teďka, které budou, tak nervy budou určitě pracovat, protože poslední dva dny a stále není pro spousty hráčů našeho klanu rozhodnuto. V tuhle chvíli máme jinak první úroveň postupu, protože vlastně končili jsme poslední tou porážkou a museli jsme restartovat postup. To znamená, do dalšího dne vlastně půjdeme s první úrovní postupu, což taky není úplně příjemný. Doufejme, že dokážeme co nejvíc tohleto nabustovat tu úroveň bez toho, abychom museli znova vlastně vynulovat postup. Takže uvidíme, jak to dopadne tady v tom ohledě. Když půjdeme na ty hráče, no tak tady to bude opravdu velice zajímavý. Pojďme na naše spoluhráče. Takže jaká je teda situace tady? Já jsem aktuálně na pozici 1583. Mám 15 376 bodů, ale v tuhle tu chvíli o mě už dávno nejde. Nejde o to, jakou budu mít pozici. V žádném případě v tuhle tu chvíli. Nejenom, že já mám ten tank jistý, ale ještě k tomu si ani nemám, jaký tank vybrat. Takže jo, já budu mít hromady superových odměn z té klanové kampaně. To znamená, o mě v tuhle tu chvíli už nejde. Zároveň už nejde o Tamase, který to má taky jistý. Lolko Petra, který to má jistý. Javu, který to má jistý. Pavel Kona, Caterpillara a tam to končí. V tuhle chvíli máme stále jistých pouze 6 tanků. S těma výsledkama, který měl druhý i první tým, tak hráči z druhého týmu i prvního týmu získali více bodů než hráč, který je na pozici 10 000. Což je velice dobrá zpráva, protože to znamená, že se posouváme blíže k tomu, abychom měli více tanků. Ovšem, čas dochází, poslední dva dny před náma, to znamená, už opravdu není mnoho času na to dohnat ty ztráty, které byly vygenerovány předešlý dny a které samozřejmě se stáhnou s druhým týmem už od prvního dne, kdy ten první den, ten druhý tým nemohl odehrát ani jednu jedinou bitvu. Od té chvíle se vlastně táhne to, že ztrácí na ten tank a nikdy to nedokázali úplně dohnat. No a potom tu máme teda další hráče. Tři hráče, kteří jsou na tanku. Rada 66, Martin, Vokurka 8 a Beyond Stern. Vokurka se sebou má konečně ten den, kdy nehrál, takže už tady jako přesně víme, jak je na tom. To zní trošku blbě, já vím, ale jo, jde o to, že můžeme se tady už tak nějak řídit podle těch jeho bodů, podle jeho pozice a tak. No a potom tady jsou další hráči. Loserdone, Visre, ty právě tyhle ty dva hráči po poslední bitvě byli na pozici na tank, ale samozřejmě to byla poslední bitva pro nás v 10, to znamená, potom ještě hrají další klany až do 1, takže ještě vlastně některé klany je předběhly, kteří tam měli hráče, kteří hrajou v ten čas, to znamená, ty hráči se zase propadli dolů. Potom hráči klasicky prostě z druhého týmu, kteří hrajou druhý tým celou dobu, tak vlastně už zůstává jenom Fivko 84 a Janlep, ty mají pozici 11108 a mají 9592 bodů. No a tady vlastně vidíme ten rozdíl, protože Loserdone i Visre hráli 12. herní den v hlavním týmu. Tady je potřeba změnit akorát to, že vlastně jediné, co se změnilo od 11. dne, kdy ten náš experiment selhal, je, že s náma nehrál Dom Warrior, protože tak nějak nemohl hrát zrovna ten 12. herní den, ale prostě celkově to je vlastně jediné, co se změnilo a vrátil se nám do týmu zase Java tady, který je tady nahoře. Jinak vlastně náš experiment zůstal stejný, to znamená hlavní tým plus dva hráči z druhého týmu, což v tuhle tu chvíli tedy byl Visre a Loserdone. Pravděpodobně, i kdyby Dom Warrior dorazil, tak by se na ten tank už nedokázal dostat, protože ta ztráta je tam moc velká. Je to všechno způsobený vlastně tím, že se tam motal kolem toho, že chvíli byl ve třetím týmu, chvíli byl v druhém týmu, ale stejně s tou ztrátou, která mu vznikla teďka tím, že 12. den nehrál, tak by to stejně bylo ztracený, takže
Hold, tenhle hráč nám z boje o tank vlastně svým způsobem kompletně odpadá. Ostatní ale stále ještě, přestože jsou na pozici pod tankem, tak mají šanci. Pro ně stále ještě tato klanová kampaně může skončit epickým úspěchem, a to znamená ziskem toho tanku. No, když se na to podíváme, samozřejmě, může se cokoliv pokazit. A když se podíváme na ty tři hráče, kteří jsou tady, Reda, Martin, Vokurka, Bjornster, to znamená ty tři, kteří jsou na tanku, který vlastně hlavní tým dotáhl na ten tank a potom oni šli do druhého týmu, jo, Vokurka jeden den nehrál, Reda, Martin nehrál dva dny, ale ten měl vodosvědčí náskok, že jo, z hlavního týmu, Bjornster hrál všechny dny, ale hrál většinou v druhém týmu, v prvním týmu hrál jenom párkrát, tyhle ty hráči, přesto, že tady jsou úplně jako rozdílný vlastně, ty jejich statistiky z této klanové kampaně, že co hráli, co nehráli, protože Rada Martin nehrál dva dny, Vokurka nehrál jeden den, Bjornster hrál každý den, tak stejně vlastně ty jejich body se v podstatě sešly. Rada Martin má 10700, Vokurka 10436 a Bjornster 10346, to znamená, oni se těma bodama v podstatě vlastně sešli a je dost pravděpodobný, že tyhle ty tři hráči dopadnou na konci kampaně, takže buď všichni tři získají ten tank, nebo všichni tři o něj nakonec přijdou. No ale co dál teda, že jo, co dál? Tak Loserdone a Visre hráli v hlavním týmu, což je posouvá dopředu. Tady vlastně můžeme vědět, že za ty dva dny, za ten 11. den, kdy experimentáž začal, a 12. den, tak rozdíl mezi tady těma dvouma hráčema, Visre a Loserdone, oproti Fivko a Janlep, který vlastně celou dobu hrajou pouze druhý tým a nikdy nehráli v prvním týmu doteď, tak tam už je vlastně rozdíl nějakých, 300 bodů přibližně, za ty dva dny, necelých 300 bodů, dejme tomu 291, nebo naopak 289, nějak tak prostě. Jde o to, že opravdu jako ten první tým dokáže získávat trochu více bodů než ten druhý tým, ale zase to není jakoby tak velký rozdíl. Ono se vlastně totiž stalo to, že ten první tým začal získávat méně bodů, když jsme proházeli ty hráče z určitých důvodů. Možná prostě se nám jenom méně daří, nebo prostě máme silnější soupeře, což ono to je fakt, jo, dostáváme silnější soupeře, ale těžko říct, jestli je to způsobený opravdu, jestli je to to, co rozhoduje o tom, že získáme vlastně méně bodů než předtím. A druhý tým naopak získává více bodů, to znamená, jakoby než získala předtím. Ale to je tak, že první tým získává celkově více bodů než druhý tým, ale jde o to, že druhý tým se vlastně v průběhu té kampaně zlepšil, že průměrně za ten den získávají více, než získávali třeba třetí, čtvrtý den, pátý den, šestý den, jo, tak získávají teďka o dost více, ale stále jim to nestačí. To znamená, kdybychom pokračovali vlastně v této situaci, dejme tomu, že vlastně druhý tým i první tým zahrajou další dny stejně. Aktuálně teda to hrajeme tak, že vlastně druhý tým získá o pár bodů více než ten hráč na pozici 10 000, první tým samozřejmě tam generuje ještě trošku větší rezervu, získá ještě o trochu více bodů než ten hráč na pozici 10 000. Pokud by to takhle pokračovalo, pokud by hráli stejní hráči, to znamená hlavní tým by zůstal stejný, tak vlastně Visre a vlastně i Loserdone by se dostali na ten tank, ale Fivko a Janlep z toho druhého týmu už to sami bohužel nedokážou. To znamená, že opět je vlastně potřeba tady provést hodně velký změny mezi těma hráčima, mezi těma týmama a ty poslední dva dny doufat, že to bude fungovat tak, jako to fungovalo doteď. To znamená, že druhý tým dokáže zahrát 1000 bodů, což jim stačí na udržení pozic, po případě malinkatý jakoby postupování dopředu, no a první tým zahraje 1200 bodů, 1300 bodů, něco prostě takovýhleho, že od začátku jsme hrávali klidně i 1500 bodů za den, což bylo opravdu extrém. No a to znamená, že já potřebuju teďka vlastně do hlavního týmu vzít všechny tyhle ty čtyři hráče. Loserdone, Visre, protože ty by po 13. herním dni, pokud budeme úspěšní tak, jako jsme byli doteď, berme to, že se nic nepokazí. Že hlavní tým i druhý tým budou hrát stejně, jako hráli doteď. V tom případě Loserdone a Visre by se dostali 13. den na ten tank a pokud Fivko a Janle pojedou s náma v hlavním týmu, tak se k tomu přiblížej a až ten 14. den by se tam dostali na ten tank taky. Ale pokud je necháme ve druhém týmu, tak je to pravděpodobně pro ně ztracený, pokud se nestane nějaký zázrak. Zase vycházíme z toho, že budou ty výsledky stejné jako byly doteď, v tom případě by Fivko a Janlep o ten tank přišli, pokud by zůstali v druhém týmu. To znamená, to, co já teďka udělám, což bude opravdu drastická změna pro druhý i první tým, je vlastně to, že já do prvního týmu vezmu Loserdoneho, Visreho, Fivka i Janleba. Všechny čtyři a pojedeme to zkusit, jestli dokážeme všechny čtyři hráče dostat na ten tank, plus tam si vezmu další jakoby dva k sobě z hlavního týmu, přesněji Lolko Petra a Caterpillara. A vlastně pro druhý tým nám zbyde Tamas, Java, Pavel Kon, Rada Martin, Bjornstern, Vokurka a potom někdo další, asi Stormilian, který mu bude pomáhat.
To znamená, druhý tým se komplet obmění. Bude nový velitel, protože doteď vlastně druhému týmu byl právě Jan Lep, který je tady dole. Proto taky neměl šanci dostat se do prvního týmu. A Fifko se tam nedostal, protože je to nějaký nováček v našem klanu, takže těžko říct, jestli u nás vůbec zůstane po klanové kampani, ale i tak bych byl docela rád, kdyby ten tank získal. Přeci jenom byl by to takový klanový úspěch. Takže my teďka potřebujeme vlastně další poslední dva herní dny, 13. a 14. den, vzít všechny tyhle ty čtyři hráče. Minimálně, samozřejmě, po 13 dní se to zase může změnit. Záleží, jak bude úspěšný první tým, jak bude úspěšný druhý tým. Ale za předpokladu, že by to vycházelo stejně jako doteď, tak když tyhle ty čtyři hráči s náma poslední dva dny odjedou, tak získají všichni čtyři ten tank. A pokud ty ostatní hráči, kteří jsou tam jako na hraně, ty tři tady, Rada Martin, Okurka, Bjornstern, pokud v druhém týmu dokážou získat 1000 bodů aspoň, tak se udržej na tom tanku taky. A vlastně měli bychom tam nakonec 13 hráčů, což si myslím, že na ty poměry našeho klanu je opravdu krásný úspěch. Pokud bys to opravdu takhle povedlo, já doufám, že by snad i mohlo. Takže taktika pro 13. den je jasná, prostě Loserdone, Visre, Fifko, Janle v hlavním týmu, společně se mnou, Lokopetrem a Caterpillarem, ostatní potom vlastně v druhém týmu. Myslím, že máme díky tomu potom velice dobře nakombinovaný tanky a vlastně i hráče. Že to není tak, jakoby, že bychom lepší hráče dali do jednoho týmu a slabší do druhého týmu, ale že je to opravdu nakombinovaný. Díky tomu právě oba týmy slavějí, řekl bych, velmi, velmi pěkný úspěchy. Takže takováhle je taktika pro nás a já doufám, že nám to vyjde, že se nám to povede. Samozřejmě je tu všelijakých prostě různých scénářů, jak by to mohlo nastat, co se může stát. Může se stát, že 13. den hlavní tým zahraje špatně. V tom případě bohužel vlastně Fifko a Janle budou ztracený úplně, Loserdone a Visre třeba budou mít šanci. Nebo může zahrát špatně druhý tým. V tu chvíli Rada Martin, Vokurka a Bjornstern vypadávají z toho tanku, nebo aspoň Vokurka a Bjornstern asi. Rada Martin tam má přeci jenom trošku větší nások. A v tu chvíli já je musím na ten poslední den vzít zpátky do hlavního týmu. Může nastat cokoliv. Může nastat opravdu cokoliv a kromě těch 6 hráčů, který to mají jistý u nás, ten tank, tak zatím jakoby další hráči nemají nic jistého. Je možný, že po 13. dni budou věci vlastně už některý rozhodnutý, už něco bude hotovýho, ale spíše si myslím, že pokud po 13. dni bude něco novýho vlastně rozhodnutýho, tak to bude spíše v tom jakoby negativním směru. A protože si nemyslím, že by někdo získal tolik bodů, aby měl jistý, že ten tank získá, i kdyby potom ten poslední den nehrál, jo? A jediný, kdo by měl takhle šanci, že by mu to takhle vyšlo, by byl Rada Martin. Za předpokladu, že by druhý tým zahrál opravdu skvěle, což teda uvidíme, protože se jim změní velení, zase se jim prohází hráči, prohází se hráči v hlavním týmu, takže těžko říct, jak to nakonec dopadne. 13. herní den vlastně bude opravdu masakr a bude to docela bordel, fakt jakože jo. Doufám, že se nám to povede, že nám to vyjde. Budeme pokračovat, ať už to dopadne jakkoliv, jo. 6 tanků máme jistých, už tak tu kampaň beru jako úspěch. Ale čím víc, tím líp samozřejmě. No a po stránce vlastně klanovýho žebříčku, tak tady jsme teďka aktuálně na pozici 458, stále 3,5 násobek bonů. A protože tady se stále držíme na této tý pozici a nějak jako rychle neklesáme, tak tady reálně hrajeme o to, že bychom udrželi ten 3,5 násobek bonů, což by bylo taky moc krásný. To jsem ani už nedoufal, dejme tomu 2 dny zpátky, že bychom se mohli udržet. Říkal jsem si, že asi určitě vypadneme z toho 3,5 násobku, půjdeme na 3 násobek, ale vypadá to, že bychom i ten 3,5 násobek mohli udržet, takže to by bylo úplně super, to by byl moc velký úspěch a bylo by to opravdu krásný zakončení této klanové kampaně, pokud na konci 14. herního dne budeme mít 13 tanků a 3,5 násobek bonů, budu maximálně spokojený, protože budu vědět, že víc už z toho prostě získat nešlo, vzhledem k tomu prostě, jak nám ta kampaň vyšla. Myslím si ale, že nám to vychází naprosto skvěle, no ale samozřejmě bude to ještě velice napínavý do poslední chvíle. Tohle je teda aktuální stav, tohle je tabulka, tohle jsou naše body. Víme, že v tuhletu chvíli už mám 15376 osobních bodů, s tím, že vlastně zároveň já ty osobní body nebudu využívat na tank, to znamená opravdu mě všechny tyhle ty body zůstanou, takže nás potom vlastně v nějakém videjku na konci kampaně čeká i vyloženě jako návštěva toho obchodu za manévry, kde to prostě brutálně vybereme, protože tady prostě nebudeme brát, že tanky, protože tanky máme všechny, když se podíváme, jo, to je všechno v garáži. A tady prostě si budeme moct nabrat 3D styly, který nemáme, ty nový, který tam jsou, nějaký ty kamufláže, nebo třeba dokonce i nějaký to bonový vybavení, což se rozhodně hodí, nebo balíčky bonů, prostě bude to tady opravdu spousty, z čeho budeme moct vybírat, ani nevím, co budu prostě vybírat dřív, protože to všechno budou naprosto super věcičky. No ale to už je ode mě opravdu všechno z tohoto videa, dostáváme se na závěr 12. dílu této naší minisérie, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte hodnotit.
hodnotit palcem nahoru, hoďte tam ty lajky, udělá mi to velikou radost a pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr. Nebo tohle video můžete sdílet, a nebo se můžete přidat k našim členům, možná rovnou, dokonce k našim sponzorům a tím mě mega moc podpořit. Velké díky všem členům, obzvláště našim sponzorům, děkuji za vaši pravidelnou podporu a velký like i pro vás. Opravdu moc si vaší podpory vážím. Napište mi nějaký super komentáře, já si jako vždycky pročtu a budu se na vás těšit zase u nějakého dalšího videa, třeba tedy u 13. dílu Deníčku velitele zítra a uvidíme, co vám budu moc říct, jaká bude situace. Do té doby se zatím mějte a zatím čau.